Přijela, protože já se na tu show dívám třeba v televizi a moc se mi to líbí, takže jsem strašně ráda, že tady můžu být. No to teda nevím, ale bojím se, že mi dá nějakou blbou otázku, já na ní nebudu moc odpovědět, ale snad to bude v pohodě, ale vůbec nevím, na co se mě může zeptat. Tak kolik mi je, jak se jmenuju a já nevím, něco o divadle, nevím. Ježíš, tak to nevím. Jo, jak se dostal, nebo kdy začal dělat vlastně tady to všechno? Třeba. Jo, moc, akorát možná, ještě nemám trému, ale možná bude, ale snad ne, bude to dobrý. Ale hrozně se těším.